otevřeli první velkou inline stezku. Senioři se nebáli sportování a mateřinku zachraňovali hasiči. Také v půlce října pro vás sledujeme dění v Bohumíně. S novými zprávami se ocitneme na inline bruslích a zamíříme na návštěvu do psího útulku. Vítejte! Obecně závazná vyhláška o místním poplatku z ubytovací kapacity, dotace pro cyklostezku v ulici 1. máje ve Skřečoni a početné množství materiálů spojených s byty. Takovou podobu mělo říjnové jednání radních Bohumína. Zasedání s pořadovým číslem 29 popisuje člen rady Aleš Drobek. Úvod jednání radní věnovali cyklostezce v ulici 1. máje, konkrétně přijetí dotace. Letos v létě se otevřel ve Skřečoni přivaděč na dálnici a s tím se samozřejmě zvýšila doprava na ulici 1. máje ve Skřečoni. A my jsme si proto řekli, že by bylo dobré a užitečné postavit cyklostezku, protože bezpečnost chodců a cyklistů, kteří se pohybují po ulici 1. máje, je těžkou dopravou zejména ohrožena. Samozřejmě cyklostezka není, stavba cyklostezek není levná záležitost a proto jsme žádali o dotace z Evropské unie a z kraje. A mohu říci, že v obou těchto žádostech nám bylo vyhověno. Ta cyklostezka přijde zhruba na 10 milionů korun a zhruba polovinu nákladů nám uhradí dotace. 3 miliony z Evropské unie a 2 miliony z kraje. Na váš stůl se dostal také materiál o poměrně rozsáhlé revitalizaci věžových domů v Bohumíně, či spíše plánu, co v této oblasti dělat dál. Ano, my jsme nedávno dokončili velkou investiční akci, hromadnou výměnu oken ve všech městských bytech. A ta akce se velmi osvědčila, byla na to velmi kladná odezva. A tak jsme si říkali, že by to stalo za to zopakovat v rámci nějaké férovosti, aby lidé nemuseli čekat 7-8 let, než na ně dojde řada s revitalizací a zateplením. No a zrak nám padl na naše věžové domy, kde situace s domy, které ještě nejsou zateplené, není růžová. A řekli jsme si, že velkou investiční akci zopakujeme, vezmeme si úvěr a všechny zbývající věžové domy zateplíme a revitalizujeme během 2 let. Akce by měla začít v roce 2014 a skončit v roce 2015. Debatovali jste také o obecně závazné vyhlášce o místním poplatku z ubytovací kapacity, v jaké souvislosti a jak ta debata nakonec skončila? Ano, město často řeší problém s takzvanými ubytovnami. Snažíme se najít nějaké řešení, jak se s tímto problémem vypořádat. Zkoušeli jsme teď nový nápad přidělit lidem, kteří podnikají v této oblasti, tak na ně uvalit poplatek za ubytovací kapacitu. Ovšem zjistili jsme, že by to nebylo nejrozumnější řešení, protože bychom tím postihli i poctivé podnikatele a proto jsme od toho odstoupili. Jak už od nás víte, v Bohumíně se objevila úplavice. Infekční nemoc zasáhla jeden z domů v Drátovenské ulici v Pudlově. Zatáhli sem obyvatelé ostravských ubytoven. U 5 lidí testy nákazu potvrdili. Dotčená rodina i nejbližší sousedé v domě jsou pod dozorem hygieniků. Spolu se sociálními pracovníky preventivně sledují 26 osob. Početné rodiny, sociální byty a dva velké domy. V tomto vchodě panuje nervozita a teď i speciální režim. Kvůli úplavici. Bydlí tu také paní Žaneta. Má 6 dětí a infekce se u nich zatím neobjevila. Jenže ve vchodě jsou nemocní lidé a proto zvýšený dozor platí pro všechny. Děcka jsou jako ty, či jsou jako protivní. Řečijou, že jako vytijou ostatní děcka, že jsou venku, že oni ho nemůžou ven, ale musíme se zdržovat jako v bytě jenom. K 9. říjnu letošního roku bylo vydáváno 5 případů úplavice v oblasti Bohumína Pudlova. První případ byl zaznamenán v polovině září. Jednalo se o dospělou ženu, která následně byla hospitalizována na infekčním oddělení. Další případy se objevily u 4 dětí v rozpětí věku od 1 měsíce až do 8 let. Děti jsou bez klinických příznaků a proto zůstaly v domácí izolaci. Bacilární úplavice se do Drátoven dostala pravděpodobně z jedné z ostravských ubytoven. Žena z Pudlova se tam měla nakazit od příbuzných, které navštívila. Po pobytu v nemocnici se vrátila domů. Minulý týden nás opět kontaktovala hygiena s tím, že na území města máme nyní opět na Drátovenské ulici 3 nezletilé děti, které mají rovněž úplavici.
Jeli jsme opět s hygienou na místo samé. Zjistili jsme, že se jedná o sedmičlennou rodinu, která má 5 dětí, z toho 3 děti mají úplavici a tato rodina bydlí dlouhodobě na ubytovně v Ostravě a zde do Bohumína přijela za rodinou. Osobám, které přišly do kontaktu s nemocným, je formou rozhodnutí krajské hygienické stanice nařízena povinnost podrobit se lékařskému dozoru, včetně laboratorních vyšetření a odběru biologického materiálu. Tyto osoby samozřejmě jsou i poučeny o preventivních povinnostech, to znamená zejména o dodržování zásad osobní hygieny. Mytí rukou, dezinfekce bytu, klik vodovodních kohoutků a domácí izolace. K tomu 2x týdně návštěvy lékaře a odběry. Tak teď vypadá život v bytech zasaženého vchodu. Ručníky mají svoje, musí ruky vždycky před jídlem, po záchodě, jak jdou na záchod, jak zeberou třeba z pastelky nebo něco, kdykoliv si myjou ruky jako v té disinfekci. Pokud se jedná o návštěvy lékaře, tak ta vymahatelnost tady jednoznačně je. Pokud se jedná o tu očistu a dezinfekci v bytech těch osob, tam už je to poměrně dosti sporné, protože vlastně se jedná o soukromý majetek a je to opravdu osobní zodpovědnost všech těch, kteří vlastně přišli do styku s nemocným. Do rodin, které jsou v domácí izolaci, chodí pravidelně hygienik a zvýšený dohled zavedli rovněž sociální pracovníci. Budeme sledovat rodinu, kde se uplavice již projevila a budeme dávat pozor, zda dodržují karanténu, kterou by měli děti dodržovat, protože nechodí ani do školy. Úplavice je nebezpečná infekční nemoc. Jejími průvodními jevy jsou průjem, křeče břicha a zvýšená teplota. Projevuje se do 5 dnů od nákazy. Znečištěnýma rukama posléze může být přenášena na předměty, se kterými přichází do styku nemocný, ať jsou to klíky od dveří, vodovodní baterie, ručníky jiných osob a tak dále. Osobně mám za to, že otázka přehrabování pečiva je hypoteticky také možnou cestou, nicméně velmi nepravděpodobnou. Zpátky do běžného života a do školy se budou moci lidé ze vchodu vrátit nejdříve po 2 až 3 negativních vyšetřeních stolice. Lávka, která spojuje Pudlov a ostravské Antošovice. Zatímco jindy je v jejím okolí klid a projedou tudy ve větší míře maximálně cyklisté, tentokrát u ní bylo mimořádně rušno. První říjnovou sobotu se poblíž otevírala vůbec první dlouhá stezka pro inline bruslaře. Záhy na to se přímo u lávky sešli vodáci, aby zde zakončili letošní sezónu. Původně polní cesta spojuje Pudlov a Starý Bohumín. Klidné místo, kam měla a nadále budou mít auta zákaz vjezdu, se ke sportovnímu vyžití přímo nabízelo. Vyasfaltování úseku pro inline bruslaře a také cyklisty stálo 2 miliony korun. Stezka vznikla ve spolupráci s polskými Křižanovicemi a získali jsme na ní dotaci z operačního programu přeshraniční spolupráce. Je dlouhá 3 kilometry a na polovinu této trasy jsme získali právě tuto dotaci. O první větší zátěž nové stezky se postarali připravené soutěže. Zvládli je všichni, včetně malé Barborky. Na stezce byla nejmladší, má teprve 2 roky a 8 měsíců. Výborně! Ohromná rychlost. Evropská unie poslala peníze do Bohumína i Křižanovice, které jsou partnerem projektu. Poláci za ně pořádají sportovní turnaje. Děti i mládež bardzo dobře se čuje u nás. No i myslím, že budou rovněž korzystaly z té dzisiaj otvírané ścieżki v Bohumíně. Je to kolejný projekt, který wspólnie s městem, s našimi přáteli z Bohumína realizujeme i mám naděje, že nie ostatní. Start! A jedeme! Výborně! Dobře to jede! Tahle stezka je v Bohumíně první velkou, další je v parku a třetí se příští rok chystá na Hrázích ve Vrbici. Na startovní čáře nového úseku se objevil také 47-letý Radek Nadaži z Pudlova. Inline bruslení před časem spojil s vodáctvím a polní zkratku si kvůli tomu nemůže vynachválit. Já jsem kdysi uvažoval, jak tahat tu loďku z toho Polska. No a kolo jsem zavrhnul, bo je velké do té loďky, tak jsem si zrobil vozík, brusle z kovu do pytla, no i přitáhnu to na brusli vždycky z toho Polska.
Já jsem rád, že tady je ta stezka, protože ona je hladká, dobře se na tím bruslí, jezdí tu hodně lidí, chodí tu běhat hodně lidí. Nejen Radek Nadaži, ale i další se o chvíli později přesunuli k blízkému břehu řeky Odry. Sundali brusle, sesedli z kola a vrhli se na uzamykání meandrů. Vodácká sezóna na řece končí a s ní i letošní činnost městské půjčovny lodí v péči starobohumínských hasičů. Letošní sezona, která je vlastně červenec, srpen, září, tak i když bylo málo vody nebo méně vody, byla ta hladina stálá, takže bylo tam celkem asi nějakých 1150 lidí. Bylo to i z dálky, byli to většinou tady místní, ale bylo to i třeba z Hlučína, z Opavy, takže celkem úspěšná sezona, bych řekl. Uplavat neuplavalo nic, pár lidí se nám vykoupalo, ale to je možná i teplým počasím, takže zvolili tyto radovánky. Městská půjčovna v létě nabízí o víkendech a svátcích sjezd 6-kilometrového úseku Odry od Starého Bohumína do polského Zabelkova. Pro uzamykání si vodáci od Pudlova přidali dalšího 2,5 kilásku na rozloučenou. No, líto nám to není, protože se zúčastnilo tady na ten poslední sjezd docela velký počet lidí. Ale nám to nekončí, my si opravdu, jak přijde počasí, my si to sjedeme sami. Partu máme vynikající, takže 2-3 lodičky, úplně v pohodě do Polska zajdem. Vodáci se ve velkém na Odru znovu vrátí příští rok v červenci. Stane se tradičním česko-polským odmykáním meandrů. Bohumínští ukázali planetě, jak se tančí. Členové souboru Radost a Impuls na mistrovství světa v německém Frankfurtu nad Mohanem dosáhli na 8 medailí. Zlatá patří dětem v Modern Dance Domino. V duo Jazz se ve tvrdé konkurenci probojoval na první místo pár Katrin Cvinerová a Marko Běhal. Marko bral i stříbro v solo jazz, stejně jako velká formace Impulsu v Modern Dance za choreografii Trojúhelník lásky. Výčet uzavírají 4 bronzy, 3 pro jazzové formace a 1 pro duo Jana Tomaštíková a Iva Skupníková. 40 tanečníků z Bohumína mezi 21 státy světa zářilo naplno. Jak se dostat ke svým domovům? Tohle dilema řešili lidé ve Skřečoni bydlící kolem Mládežnické ulice. Vjezd do ní koncem září zahradila výstavba cyklostezky v ulici 1. máje, na kterou se boční ulice napojuje. Po 14 dnech stavbaři propojení obou ulic alespoň provizorně částečně uvedli znovu do chodu. Přispěli k tomu urgence občanů s argumenty, že pokud se nyní v místě přímo nepracuje, mohla by tudy auta jezdit. Do souběžné boční cesty je totiž zákaz vjezdu a objízdná trasa do Mládežnické ulice tak vedla oklikou přes celou městskou část. K částečnému omezování v úseku znovu dochází až při pokládce finálního povrchu a v průběhu prací. Bohumínští o víkendu rozšiřovali rodinu svých nej. Co nejvíce lidí se vstupenkou v ruce na náměstí. Takový byl cíl letošního pokusu o zápis do České knihy rekordů. Rukama komisařů prošly vstupenky nejen z místních představení. Nejoriginálnějšími byly lístek k návštěvě Velké čínské zdi anebo Kunsthistorického muzea ve Vídni. Sčítací branou nakonec prošly 254 lidé, což je asi o 72 méně než v loni. Tenhle počin se proto ocitne ve skupině recesních českých rekordů. Hravou atmosféru na náměstí zpříjemnil skladatel a zpěvák Jaroslav Uhlíř. Akci podpořilo Ministerstvo kultury. A ještě sumář. Bohumín má od soboty 6. října na kontě už 7 českých rekordů. Dalších 18 seniorů se rozhodlo rozšířit si vzdělání. V úterý odpoledne oficiálně vstoupili slavnostní imatrikulací do projektu Univerzita 3. věku. Do nového ročníku se zapojili seniori z Bohumína, Rychvaldu a vůbec poprvé také ze sousední Dolní Lutyně. Doplní tak řady 25 mužů a žen, kterým před pár dny začal druhý akademický rok. Univerzitu v našem městě provozuje Vysoká škola podnikání Ostrava. Za 6 let jí prošlo přes 100 absolventů starších 55 let. Studium zahrnuje 4 semestry. Konkrétně Bohumín svým seniorům hradí 2/3 nákladů každého z nich. Podzim se naplno ujal vlády a kolem nás je to vidět. Tyhle snímky nám poslal Josef Štenda z Nového Bohumína. S fotoaparátem v ruce šel od ostravského Koblova podél Odry, aby ve Vrbici zamířil k železnici a podél ní se dostal až do Pudlova. Po cestě nafotil rostliny a zákoutí, která vypadají nejkrásněji právě v tomto ročním období. Je to inspirace k vycházce. Josef Štenda se fotografování věnuje přes 30 let. Pro povolání jeřábníka je to koníček, který má rád hlavně na podzim. V té době se příroda umí v průběhu pár týdnů proměnit hned několikrát.
Šprtec, ryze český stolní hokej, jehož historie sahá až do dob Rakouska-Uherska, se v Bohumíně hrál ve velkém. Vůbec poprvé se zde konal velký mezinárodní turnaj. Zúčastnilo se ho na 40 hráčů z Polska, Ostravy, Havířova, Dobré Vsetína a domácího Bohumína. Zápasy zpravidly 3x6 minut hry, nejlépe zvládl Dalibor Hájek z Dobré, obsadil první místo. Bohumíňák Zdeněk Palatka, pořadatel turnaje, se v barvách ostravského klubu Šprtec Partia probojoval na pátou příčku. Hru si vyzkoušeli i Vojtěch Vacík, Jiří Gabriš a Adam Polák z místního domu dětí a mládeže Fontána. Pod jeho křídly vzniká kroužek Šprtce a turnaj ho měl podpořit. Siláci starobohumínské Viktorie to válejí. Na třetím ročníku Národní ligy Moravy v silovém trojboji družstev brali bronzovou medaili. Tým ve složení Marek Sala, František Stano, Roman Kubica a Martin Turek obstál v konkurenci 10 dalších. Marek se po pauze k trojboji vrátil a pro Františka s Romanem to byl první velký závod v životě. Největší výkon podal Martin Turek, celkem 665 kg. Jeho syn Tomáš závodil o pár dnů později v soutěži dorostenců Grand Prix Slováky. 18-letý sportovec vyhrál zlato ve váhové soutěži do 105 kilo. Svůj výkon vyhnal až na 647,5 kg a v přepočtu na Wilksovy body zvítězil napříč kategoriemi. Seniorům ve městě není pohyb cizím, stejně tak bystrá mysl a láska k humoru. Dokázali to sportovními hrami, které mají v Bohumíně tradici od roku 2007. Pohodlné tričko a tepláky letos obléklo přes 80 aktivních důchodců, pravda, zejména žen. Na hřišti byly plné elánu a směle se vyrovnali mladším ročníkům. Podívejte se. Nějak takto se naposledy seřazovali ve škole. Ani po více než 50 letech na to nezapomněli. Na seniory čekalo 6 sportovních disciplín. Může se říct, že to jsou lidé, kteří se znají z toho svého života, už možná někteří i z mateřské školky, a celým tím životem prostě se potkávali a teď stráví ty volné chvíle v tom volném čase, který jim nastal. Chceme je motivovat, aby byli stále aktivní, aby byli činní, aby nezůstávali doma sedět, aby se pohybovali tady v té komunitě, na kterou jsou zvyklí. A tady mají tu příležitost ve velkém rámci. Míčku do koše seniori bojovali s vteřinami, ve štafetě s nafukovacím balónkem pak s obratností a například tady u basketbalového koše s přesnou nůžkou. Na toto stanoviště se těší nejvíc ze všech stanovišť, aspoň teda já si to myslím podle toho, jak strašně fandí svým kolegyním, pozbuzujou a snaží se opravdu hodit ten míč do té sítě, aby získali ten bod. Svaz postižených civilizačními chorobami, senior klub, tělocvičné jednoty Sokol a další organizace. Tam všude se seniori ve městě sdružují a na hrách nechyběli. Atmosféra je velice pěkná a ta disciplína s tím balónkem, a to bylo nejlepší, ale nejhorší byl hod na koš. To je šílenství. Po ten první hod, co se nepočítal, se mi povedl a potom se už mi nedařilo. My jsme už po šesté, tak doufám, že se nám to, a vždycky jsme po předních místech, a tak doufám, že se nám to taky podaří a obhájíme to. A zlepšujete se každým rokem? Určitě, určitě. Máme i trénink, v Sokolovně trošku trénujeme, ale ne všechny disciplíny, ale takové některé, tak si to dáme tam. Na prezenční listinu her se letos zapsalo 86 účastníků, hlavně žen. Muži zde působili, pravda, tak trochu jako ohrožený druh. Napočítali jsme jich všeho všude 3. Jedním z odvážlivců byl 68-letý Petr Polke. My tady chodíme od začátku a prostě tady se člověk setká s dalšími jako vrstevníky svými a jako stráví krásné dopoledne. Je to chyba těch chlapů, že tady nepřijdou, ale možná, že to je taky tím, že ty ženy většinou starší, že to jsou snad vdovy, anebo nedovedou svoje manžely tady přitáhnout.
A hýčkají si vás ženy sportovkyně? No určitě, určitě. Hry uspořádali s finanční podporou města, Centrum sociálních služeb, sociální komise a zájmové organizace. Akce proběhla v Bohumíně po šesté. Nejstarším hostem her byla 89-letá Žofie Kaděrková. Nejstarším soutěžícím sportovcem pak 79-letý Jiří Šnapka. A laťka taková, že bychom my, mladší ročníky, mohli závidět. Jsem tady 6. rokem a řeknu vám, že jsem ještě neviděla opravdu takové sportovní nadšení, nadšení se bavit a chuť být spolu. Také se mlsalo. Soutěž o nejlepší moučník vyhrála Jana Baňková. Žena královala i hře kuželek, když zvítězila Valerie Rajnošková. Hlavní soutěž sportovně zábavní hry ovládl tým ve složení Marcela Velčková, Anna Sivková, Jana Baňková a Jiří Šnapka. V mateřince Bambino v Záblatí hořelo. Naštěstí šlo o cvičení. Vše ale bylo tak reálné, až si lidé bydlící v okolí skutečně mysleli, že budovu školky zachvátil červený kohout. A to i proto, že cvičení se aktivně zúčastnili děti, které Bambino navštěvují. Pro všechny to byla ostrá zkouška. Takové manévry v Záblatí ještě nikdy nezažili. Je 10 hodin dopoledne a nic nenasvědčuje tomu, že se ve školce děje něco mimořádného. O pár vteřin později je všechno jinak. Děti vybíhají z mateřinky a přijíždějí první požární vozidla. Námětové cvičení vymysleli dobrovolní hasiči v Záblatí. Zapojilo se do něj 5 požárních jednotek. Zadání bylo hoření od keramické pece. Úkolem hasičů bylo evakuovat děti učitelky a najít hledané osoby. V hledaných osobách byla paní učitelka, dítě a jedna cvičná panenka. Tématem cvičení bylo naučit děti i učitelky k tomu, kdyby začalo hořet, aby mohli evakuovat všechny děti i sebe. Celý zásah byl rozpočítán nikoli na minuty, ale na vteřiny. Zkrátka vše bylo tak, jako by skutečně hořelo. Hasiči prohledali každý kout, mateřinku prošpikovali hadicemi a vynesli jak ukrytou propambutanovou láhev, tak figuranty, včetně statečného malého Maxima. Určitě ten zásah patří mezi ty složitější, jelikož děti jsou ve výjimečných situacích nevyspytatelné, to znamená, mají tendenci se schovávat. I ta práce pro nás je psychicky, že každý má doma děti, takže je to u nás daleko obtížnější než jakýkoliv běžný zásah. Ty děti jsou, oni se uzavřou do sebe, schovají se někde do nějakých prostor, kde my je můžeme těžko hledat, jo? Nebo utečou, jo, z té skupinky, je nějaká skupinka, takže utečou a špatně se hledají. Důležitou roli sehráli přecvičení dobrovolní hasiči. Zatímco starobohumínští asistovali při vyhledávání osob, úkolem mužů ze Záblatí, Skřečoně a Šunichlu bylo dostat nahoru do kopce vodu. Od záblatského rybníka ke školce natáhli přes 200 metrů hadic a pořádně si mákli. Cvičný zásah trval se vším všudy zhruba 30 minut. Ještě jsme nepodnikli nic takového osobně. Školku máme poprvé. Poprvé máme takové cvičení. Měli jsme cvičení v železárnách na srážku vlakem s automobilem, měli jsme ve Skřečoni nějaké budovy, kde hořelo, kde jsme hledali taky osoby. Bylo tam dokonce zakouřené, takže to bylo těžší. Soukromá mateřská škola Bambino v Záblatí funguje od roku 1993. Navštěvuje ji 45 dětí, které nezvyklý ruch kolem sebe zvládly na jedničku. Neukápla ani jedna slza. Naopak, drželi palce a radovali se, že jim hasiči školečku zachránili. Těšila jsem se, že budu stříkat tou stříkačkou. Já jsem se těšila na ty hasiče vlastně. Oni mě nesli a pak mě dali na zem a pak mě dali na deku. Nebála jsem se. A co říkáš na chlapy hasiče? Líbí se mi, jsou pěkný. No, já jsem se toho trošku bála, ale děti byly úžasné. My jsme si jim vysvětlili, že hasiči si budou hrát a že si budou hrát na to, že ve školce hoří. A tak oni to přibrali, hráli si taky. My cvičíme, musíme cvičit jenom evakuaci dětí, kdyby náhodou se mohlo něco stát, ani ne ve školce, ale tady někde v okolí, tak musíme nacvičit nějaký poplach, ale tak velkom to ještě nebylo.
Malí odvážlivci se dočkali slíbené odměny. Popravdě od rána prý o něčem jiném nemluvili. Těšili se, až si sáhnou na opravdovou proudnici, ze které bude tryskat voda. A mnozí se hned dušovali, že také oni jednou budou hasiči. Přes 200 zajímavých míst Bohumína můžete navštívit, aniž byste vytáhli paty z domu. Umožňují to stále více populární internetové virtuální prohlídky. Naše město si je pořídilo jako jedno z prvních v kraji. Teď dokonce použilo nejmodernější metodu, kdy panoramatické snímky vznikají s pomocí původně armádní techniky. Jsme v polské obci Olza, pár metrů od soutoku Odry z Olší, nejníže položeného místa v kraji. Právě tady se tahle malá hexakoptéra připravuje ke startu. K vytvoření 3D fotografie se pro tentokrát ujala hlavní role. Virtuální prohlídka speciální fotografie, která zabere dané místo v úhlu záběru 360 stupňů. To znamená, ten návštěvník tam vidí všechno kolem dokola, vidí pohled i nahoru a dolů. Takže je to vlastně zvirtualizované celé místo. Je odstartováno. Tahle mašinka na dálkové ovládání má přezdívku Hexa. Váží kolem 4 kg a unese fotoaparát i televizní kameru. K tomu, aby pořídila originální fotky, jí stačí pár minut. Snažili jsme se nafotit tento soutok z výšky 100 metrů pomocí rádiově řízeného dronu, což je vlastně naše novinka, kterou používám asi 2 měsíce. A počasí nám přálo, nefoukalo, takže myslím si, že to je skvělý záběr. Je lehké nebo snadné tvořit virtuálku právě s pomocí toho speciálního vrtulníku? Tak určitě to snadné není, protože jednak přístroj je velmi drahý a je tam spousta rizik, takže je tam další dávka adrenalinu nahoru. Když člověk fotí ze země ze stativu, tak prostě je to pohoda, ale když má ve vzduchu ve výšce 100 metrů veškerou svoji techniku, tak je to trošku náročnější. A tohle už je výsledek fotografování soutoku Odry z Olší. Je součástí další sady virtuálních prohlídek, které Bohumín zveřejňuje na svých internetových stránkách. Sekce má členění i praktický vyhledávací filtr. Do virtuálek jsme se pustili už tak před 5-6 lety a hlavní cíl byl přiblížit občanům a turistům Bohumín z trošku jiného pohledu. Hlavní přínosem je, že se můžu dostat na místa, kde se nedostanou běžně, to znamená ať nějaké netradiční místa nebo špatně dostupná místa a podívat se na ty stejné místa prostě z jiného pohledu. Nejnovější sada tzv. Virtuálek vznikala i s pomocí hasičů a jejich plošiny. Díky ní se podíváme například nad dálnici. Dnes je něco na způsob 3D prohlídek Bohumína už přes 200 a teď se dokončuje dalších 20. Virtuální prohlídky dáváme i přímo do databáze firem, provazujeme to s firmama, provazujeme to třeba s virtuálníma naučníma stezkama, takže snažíme se tyhle ty virtuální prohlídky integrovat co nejvíce na web. Základem tzv. Virtuálek je kvalitní fotoaparát. Z pořízených snímků se vybere 8 nejlepších, které se prováží a zpracují do flashové animace. Fotografa Tomáše Bartůska jeho práce mnohdy zavádí tam, kam se člověk obyčejně vůbec nedostane. Zajímavé bylo určitě focení z kostelní věže Bohumínského kostela, kde jsme vlastně lezli až nahoru po žebřících a dřevěných schodech a tam byl fantastický záběr, který je vlastně nepřístupný normální veřejnosti, takže jsme to nafotili krásně. Příroda, památky, obchody, ulice nebo třeba mosty. Tam všude vás virtuální prohlídky v Bohumíně zavedou. Mimochodem, pokud vás zajímá, jak vypadá naše studio a režie, mrkněte se třeba právě teď. Virtuálně jsme tam i my. Na závěr vás dnes zvu do útulku pro opuštěné a zatoulané psy. V Bohumíně funguje 16 let a prošly jim stovky čtyřnohých kamarádů. Těch, kteří hledají nový domov, je pořád hodně. Možná, že některý vám padne do oka díky naší nové rubrice nazvané Chceme domů. Každý měsíc odborníci z oboru představí nové němé tváře. No a vy vybírejte. Dobrý den, zdravím vás z psího útulku z Bohumína Šunichlu. Dnes bych vás chtěla seznámit se 4 psími obyvateli, kteří tady čekají na svého pána. Hlavní hrdinkou dnešního dílu je mladá Fenka, která, jak už je na první pohled patrné, je ještě hodně mladá a také divoká. Zatím neměla štěstí a v útulku je poněkolikáté. Na pravou člověčí lásku stále čeká. Fenečka se ocitla v útulku už začátkem června, to jí byly 2 měsíce. Po pár týdnech ji někdo adoptoval, ale
Za pár týdnů byla opět městskou policií odchycena, protože pobíhala ulicemi. Majitelé už se o ní nepřihlásili. Teďka je tak půl roku, je to malý rošťák, říká mi princezna, že je velmi roztomilá. Je to aktivní štěňátko, které by se hodilo mladé rodině do domku. Útulek je po prázdninách opět skoro plný. Do nového domova by ráda například tahle Fenka malého vzrůstu, která má 12 roků. Přestože z psího hlediska je už seniorkou, je v dobré kondici a nový pán si s ní prožije ještě krásná léta. Fenka je aktivní, ráda se mazlí a hodí se do každé rodiny. Tenhle drsnosrstý kříženec, jehož stáří jsou 3 až 4 roky, je v útulku nejdéle. Dostal se sem už před rokem a zatím marně čeká na nový domov. Je to pes, který si užívá procházky a vysloveně se na ně těší. Hodí se spíše na zahradu a nejlépe do rodiny s odrostlejšími dětmi. Na závěr dnes vybíráme tohohle sympatického křížence jezevčíka. Je sice trochu zavalitější, za to nesmírně hodný a lidí se vůbec nebojí. A problém má akorát s jinými psy. Je spíše solista se zvířecím prostorem jenom pro sebe. Tento 7letý pejsek se hodí do bytu a byl by skvělým společníkem starším lidem. Mám pro vás i pár aktualit, které se týkají psího útulku. V minulém týdnu byla nalezena černá fenečka, zřejmě kříženka retrievera, byla nalezena v záblatí a hledáme majitele. Další zprávou je to, že se blíží zima a pejsci by byli rádi, kdybyste věnovali útulku staré deky, které nepotřebujete. Pejskům se budou hodit a pokud je nepotřebujete vy, můžete je přinést do psího útulku nebo na městský úřad na odbor životního prostředí. K aktuálním zprávám ještě jedna pozitivní. V tomto týdnu získala nový domov 7letá Fenka křížence, která se v červnu našla na vlakovém nádraží. Vzala si rodina s dětmi, která už jednoho kamaráda z útulku má. Pejsky si můžete prohlédnout a vybírat přímo v útulku 5 dnů v týdnu. Aktuální zprávy o nalezencích sledujte na uvedeném Facebooku nebo na webu města. Hokejisté Bohumína se už tuto sobotu 13. října představí v dalším zápasu krajské ligy. V Bospor aréně za parkem nastoupí proti B družstvu Rožnova pod Radhoštěm. Utkání začíná v 17 hodin. Výtvarnou dílnu s pohádkami připravilo Centrum mladé rodiny Bobeš ve spolupráci s knihovnou. Maminky s dětmi zvou do světa knížek ve čtvrtek 18. října dopoledne. Sraz je před knihovnou o 9:30. Aforismy a poezii nabídne bohumínský básník a nadšený tenista Libor Slíva. Za jeho autorským čtením se vydejte ve čtvrtek 18. října do studovny knihovny K3 v Novém Bohumíně. Podvečer začíná v 17 hodin. Startuje sezóna šachu. První zápas nového ročníku okresního přeboru je na programu v neděli 21. října. Od 9 hodin se v herně na Viktorii ve Starém Bohumíně utká domácí B družstvo s Interem Petrovice. Po zprávách vás dnes vezmu do světa salátů, chlebíčků a zákusků. Mým hostem ve studiu B je žena za pultem, Alena Oleksiaková. Letos je to přesně 40 let, kdy poprvé v Bohumíně nabídla lahůdky a tím svůj život zasvětila legendárnímu mléčnému baru. Nejen o jeho historii budeme mluvit už za chvíli. Další zprávy televizního informačního kanálu představím opět za týden. Těším se na viděnou.